Po absolvování Brněnské konzervatoře a Pražské DAMU nastoupil nejprve v divadle S.K. Neumann, dnes divadle pod Palmovkou. Později získal herecké angažmá v divadle na Vinohradech. V 50. letech 20. století divadlo Československé armády RESP. Ústřední divadlo Československé armády, kde působil v letech 1952 až 1991 jako herec a od roku 1966 i jako režisér a úspěšně zde realizoval řadu klasických i moderních her. Ve filmu se poprvé objevil v 50. letech 20. století, spolupracoval s českými režiséry, Vojtěchem Jasným, Karlem Kachyňou, Jurajem Hercem a řadou dalších. V 90. letech založil soukromé divadlo, kde režíroval rodinné inscenace v hlavní roli s Ivou Janžurovou. Byl životním partnerem herečky Ivy Janžurové a otcem hereček Sabiny Remundové, Teodory Remundové a dědečkem režiséra Filipa Remundy. Jeho první manželkou byla herečka Blanka Vykusová, se kterou měl syna Davida Remundu, otce Filipa Remundy, a dceru Taťánu, která žije v bývalé Jugoslávii.